Ahoj všichni, tady Majen a já vás vítám u nového videa ze hry Star Stable Online. Dnes tu máme video z úplně nové série Training Time, kterou jsem už chtěla zrealizovat strašně dlouho, ale nějak jsem se k tomu dostala bohužel až teď. Každopádně většina z vás určitě ví, o co jde. Uh, jedná se zkrátka o videa, kde já trénuju a buď odpovídám na vaše otázky, nebo si povídáme na nějaké konkrétní téma. Dnes začneme s klasickým Q&A, vy jste mi totiž na Instagram posílali různé otázky, na které já vám tady teda dnes budu odpovídat a příště se vás zeptám zase na nějaké jiné téma, a vy mi můžete k tomu poslat nějaké vaše vyjádření a potom si tady o tom spolu promluvíme. Uvidíme, doufám, že se vám tenhle koncept bude líbit. Tak jako první otázku, tady máme pověst nám něco ve zkratce o sobě. Tak, co bych vám řekla? <laughs> Moje reálné jméno je Michála, Nicméně nesnáším bytostně oslovení Míša, takže kdokoliv mě zná, tak mi většinou říká Myška. A je mi teda 20 let, takže už jsem taky taková stará vykopávka. <laughs> a doma mám hafana a dvě kočky, a myslím, že to by asi tak pro začátek stačilo. Zbytek se dozvíte asi v průběhu tohohle asku nebo Q&A. Vidíme, jak tomu budeme budeme říkat. Jako další otázku, tady máme, jaké jsi znamení a věříš v astrologii? Tak já jsem bík a mám narozeniny teda 29. dubna. A den před čarodejnicemi, ještě jsem to stihla. <laughs> a jsem teda bík takže tvrdohlavý bík, ano. <laughs> A jestli věřím v astrologii, um, jako takhle, um, ty horoskopy občas, když jsme si pročítali spíš tak jako ze srandy, tak většinou to sedí, ale upřímně ono by to sedělo, ať bych byla jakékoliv znamení, protože to je tak strašně obecné vždycky, že to na sebe můžete aplikovat úplně jakkoliv, takže pokud bych měla odpovědět, tak ne, tak v astrologii nevěřím, vůbec se tomu tématu jako nevěnuju. A věřím tak nějak jako v to, že každý jsme svého štěstí strujce a záleží na těch našich životních rozhodnutí a samozřejmě i na rozhodnutích lidí, lidí, co máme okolo. Ale že by to bylo něco ve hvězdách, samozřejmě někdo máme trošku víc štěstí, někdo trošku víc smůly, ale vyloženě, že by to jako ta příčina byla astrologie, tak to si nemyslím. K další otázku tady máme od, od Eivarky. A nejoblíbenější plemeno na Sesilo a proč zrovna peršíci? A já se tady zasekla do skály. <laughs> tak tady vidíte, že, že mě, že mě lidi z klubu prostě znají. A moc ví, jak já strašně miluju tohle plemeno. Úplně strašně nejvíc. Prostě peršíci, peršíci, peršíci všude. A proč zrovna peršíci? No, tak to je úplně jednoduchý, protože jsou prostě dokonalý. <laughs> ne, já nevím, hrozně se mi opravdu líbí ty jejich chody, tak si myslím, že to je jako asi nejpropracovanější kuň, co tady, co tady je. Mají krásnou prostě to zpracování hřívy, ocasů, fakt jako no tady to teda nevypadá úplně jako, teda jako zajímavý, jak se to hýbe, ale, ale, um, ale jsou prostě strašně pěkní, mají fakt krásné pohyby, i ten Moose jsem si hrozně oblíbila na to, jak jsem původně říkala, že nevím, jestli se mi líbí, tak wow, prostě jsou nádherný. A jsou děsně elegantní, jsou takový jako nafintění občas, jo, prostě podívejte na to. <laughs> a jsou prostě boží, strašně se mi líbí tu svou povahou a já obecně miluju milu tažní, tažní, koně, miluju chladásky, takže peršík je prostě jasná volba a strašně se těším, až se se so jednou rozhodne, Konečně předělat třeba širy nebo přidat nějaká jako další tažná plemena. Uhum, tady zase. Ach jo, ach jo, protože oni to neopraví prostě. <laughs> no, každopádně se těším, až se so přidá další tažná plemena, protože ty půjdou hned ke mně úplně všichni, protože já, já je fakt prostě zbožňuju. Tyhle obříky jsou prostě nádherní a milovala jsem i jak šiva od malička a milovat je budu vždycky. <laughs> Takže doufám, doufám, že v roce 2022 přijdou alespoň třeba jako jedne, jed, jedno, jedno, dvě polemena a budu nadmínu spokojená. Další otázku, tady máme, jak si vymyslela jméno Mayan Gaming. A já jsem tuhle přezdívku vymýšlela, když jsem se zakládala nový účet na Icarovi. Protože tenkrát tu přezdívku, kterou jsem používala dřív, tak to už jsem měla, už jsem měla na tom původním účtu. A když jsem potom takhle začínala hrát, hrát znova po delší době, tak už jsem ji logicky teda nemohla použít znovu. No a chtěla jsem něco na něco, co prostě začíná, začíná jako, jako to moje reálné jméno. A tak jsem nějak prostě jako přemýšlela, přemýšlela a najednou prostě vzniklo majen. Fakt nevím jak, <laughs> nedokážu vám to nějak odůvodnit, ale prostě vzniklo majen. Nějakým způsobem to do mě prostě jako trklo a už mi to zůstalo a gaming na Instagramu mám jenom z toho důvodu, že prostě majen jenom samotné volné nebylo a nějak jsem nemohla vymyslet um, jakýkoliv jiný přídavek a úplně jsem tam nechtěla dávat žádný čísla a podobně, takže tam prostě šlo gaming, ale na YouTube jak určitě víte, tak mám čistě jenom majen a je to vlastně ta přezdívka prostě, pod kterou bych chtěla vystupovat. Jaká je tvá oblíbená barva v reálném životě? Uh, tak moje oblíbená barva je jednoznačně úplně s přehledem. je to modrá, je to modrá, protože modrá je dobrá. A ne, já nevím, prostě miluju modrou. Opravdu, jak vidíte, tak i kanály prostě celý laděný, laděný do té modré barvy. A prostě modrá je skvělá. Miluju modrou. A tak. K čemu tě vedlo natáčení? Tak já jsem začala natáčet, nebo takhle, já už jsem jednou dřív natáčela, když jsem byla fakt jako prcek. Protože jsme tenkrát s holkama, se kterými jsem se skotří vyhrála a měli jsme klubík, tak jsme měli i facebookovou stránku. jmenovala se World of Star Stable, takže vlastně VOS jsme tomu říkali, jako dvojité OSS. A právě jsem potom začala natáčet, protože já jsem měla dřív účet Bože, já dneska chrap tím, to je hrozné. Já jsem dřív se totiž měla učit. Co to bylo? Halo? <laughs> Co to bylo? Já jsem dřív měla učit Julian, Lion Hill, jakože Juliane. A, ale tu jsem, myslím si, že koupovala. Nejsem si jistá, nebo jsem ji od někoho dostala, už jako popravdě vůbec nevím. A tu jsem dostala, nebo koupila, Pak prostě nějak jsem se k ní dostala. Tak. <laughs> A s tou jsem teda jako nějakou dobu hrála a měla jsem jí jakože adminské jméno na té naší stránce. No ale pak už mě to jako na ní nebavilo, protože jsem mi prostě neměla od začátku, nebylo to úplně jako, nebyl to úplně prostě ten účet, který by jako byl můj. Takže jsem se potom rozhodla, že si založím Jillian, kterou, která mi teda zůstala doteď. A že zkrátka začnu od znova. A já jsem vlastně i natáčela Natáčela jsem vlastně něco podobného, co natáčím teď. Natáčela jsem taky překlady. Už, už tenkrát, ale upřímně už vám neřeknu, jako jak kvalitní to bylo. Já jsem zrovna nedávno našla screen, co mi posílala kamarádka. A úplně v té době kamené. <laughs> vlastně toho mého YouTube kanálu. A jako zjistila jsem, že jsem tam měla něco přes 300 odběratelů a že jsem v tu dobu byla schopná vydat asi něco přes 20 videí, podle toho, co tam bylo. Takže, <laughs> Takže jako wow, tolik videí nemám zatím ani tady. Jsem fakt hrozná vostuda. Ale, ale vím, že jsem překládala i tam, že jsem měla i ty překlady právě takhle jako ve Wordu a bohužel už ten kanál neexistuje, já jsem ho smazala, strašně mě to mrzí, protože bych se hrozně ráda dostala, dostala k těm videím zase zpátky, protože si myslím, že by to jako mohlo být dost, dost sranda koukat se na to, moje, na to moje malé já, kterému mohlo být, já nevím, kolika jsem to mohla natáčet, 11, 12, 13 max. Takže, takže to, no. Takže to, je, to jsou takové moje začátky s YouTubem. No a pak jsem teda vlastně na několik let přestala sisko sisko skoro úplně hrát, myslím, že jsem ho nezapínala fakt skoro vůbec. A pak najednou teda jsem zase začala, uh, začala jsem se bavit s Packou, no a, a tak nějak jako se mi v hlavě furt ta myšlenka, ta myšlenka přemítala toho, toho natáčení a toho překládání, protože mě prostě angličtina děsně baví. A vždycky mě bavila a čím víc lidí jsem potom tady potkávala s tím, že vůbec nevěděli, o co v tom příběhu jde a kdo je kdo a prostě vlastně jenom hráli hru opravdu jen kvůli těm koním. Tak jsem si říkala, tyjo, to by jako úplně nebylo třeba špatné, jo, překládat to a dát té komunitě něco zpátky, to, co mi ona za těch x let jako dala, tolik jako přátel a podobně. Tak jsem si říkala, že by to bylo pěkné, no a pak teda samozřejmě i za podpory, i za podpory pacinky, tak jsem teda začala, začala natáčet a jsme tam, kde jsme a doufám, že mi to ještě dlouho vydrží <laughs> že, že, to bude trošku pravidelnější, než to bylo doteď, protože musím říct, že teď mi to fakt baví, jediné co tak je to zkrátka strašně moc časově náročné, no. Ale věřím, že to nějak zvládnu. Další otázku tady máme: Jestli mám nějaký youtuberský vzor. A musím říct, že vyloženě vzor úplně nemám. Já teď ani YouTube tolik, tolik nesleduju. A já se snažím být prostě taková, jaká, jaká jsem. A snažím se být aspoň trošku originální a nehrát si na někoho jiného, takže úplně, že bych měla nějaký vzor, nebo že bych chtěla být jako někdo jiný, úplně říct nemůžu. Prostě chci být sama sebou, chci, aby vás to bavilo, takže, takže tak. Další otázka tady je, jestli Western nebo Anglie. A za mě určitě jednoznačně Anglie, protože v Anglii jsem prostě jezdila, když jsem byla menší, nebo dokud jsem, dokud jsem jezdila a ve westernu jsem seděla asi dvakrát v životě snad. Takže už jenom z toho důvodu prostě Anglie u mě, u mě vítězí a pokud bych se někdy zase k ježdění vrátit, měla vrátit, tak, tak určitě jdu zase do Anglie, protože prostě trezura a parkour, to je, to je prostě nádhera. K další otázku, tady potom máme teda spojenou trošku s tím, jestli jezdím v reálu na koních, a případně moje oblíbené plemeno. Tak teď momentálně v reálu na koních nejezdím několik let zpátky. Zkrátka už vůbec nebyl čas, abych, abych s tím ježděním mohla pokračovat. Takže, takže jsem s jezděním přestala, ale hrozně mi to chybí. A doufám že, doufám, že jednoho dne se k tomu budu zase zpátky moci vrátit a být těm koním zase zase o něco blíž než jenom tady takhle v té pixelové podobě <laughs> protože já jsem koní trávila strašně moc času, jako malá vždycky, fakt všechny víkendy všechny odpoledne po škole i jsem si kvůli tomu zlomila ruku, jo, prostě u koní takže <laughs> tolik úrazů a stejně jsem tam vždycky chodila protože byl to prostě můj život a ty koně mají strašně veliký význam pro mě i teď takže určitě, určitě jednoho dne chci zase začít. A k tomu oblíbenému plemeni asi úplně nemůžu říct ty ho teď nějaké konkrétní, protože, protože upřímně sama nevím. Já jsem si vždycky spíš jako oblíbila konkrétního koně než, než, než plemeno. Ale určitě teda jako platí i to, co tady na sesku, tak prostě miluju tažíky. A potom většina koní, jako mých takových srdcových koní, když to řeknu, tak byly, byly četečka. Takže určitě i četečka, protože to jsou prostě tady u nás jako v Česku naprosto běžná věc, že jo. A jsou to aspoň jako z mý zkušenosti koníci s obrovským srdcem. Takže, takže ty jsem měla vždycky hrozně ráda několik těch oblíbenců, se kterými jsem trávila x let, tak, tak jsem tam měla. Další otázky tu máme na to, kdy jsem začala hrát se so, jak dlouho hraju, jak jsem k němu přišla tak já jsem začala hrát se o vlastně na základě toho, že jsem hrála, i když jsem byla úplně, úplně malý prcek, <laughs> ty původní Starshine a Star Stable hry. Takže hned vlastně, jak jsem se dozvěděla o tom, že existuje něco jako SSO, tak jsem to samozřejmě musela mít ten účet i tam. Takže to bude někdy ten rok 2011, 2012 hned. Um, jak jsem k tomu přišla, takže jak jsem říkala, prostě přes ty, přes ty, původní hry, úplně nevím, jak jsem se o něm tenkrát přesně dozvěděla, jestli mi o tom někdo jako řekl, nebo jestli, jsem, jestli na mě vyskočila někdo nějaká reklama, to už vám fakt nepovím, to už je tak strašně dlouho, že vůbec nevím. Zkrátka nějak se to tak jako stalo. Najednou jsem měla účet, a měla jsem jich teda několik ještě před Jillian a doteď si pamatuju, jak jsem mamku ukacávala, aby mi koupila, aby mi koupila Lifetime, pak jsem mi teda nakonec ukecala, <laughs> ale, ale to bylo až někdy v roce tyjo, 2015, myslím, že mám koupený Lifetime tady na Jill. A na Julian možná, že jsem měla ještě, ještě jeden předtím, to bych teď asi kecala. Ale vím, že jsem, vím, že jsem mamku musela uprostit, aby, aby mi skočila koupit PaySafe card, protože mi ji tenkrát nechtěli prodat, protože se u nás prodávali jenom, jenom v nějaké jako sáskové kanceláři a tím, že mi nebylo 18, tak, tak mi to jako nechtěla prodat, vůbec mi jako nechtěla obsloužit samozřejmě logicky, protože nemůže. Takže jsem musela mámku uprosit úplně děsně, <laughs> aby, mi tam, aby mi tam skočila. No a od té doby teda tak nějak jako hraju. Samozřejmě teda hodně, hodně s přestávkami, s tím tady trošku jako souvisí otázka, jak často hraješ seseo. Uh, já jsem měla hodně, hodně pauz, uh, protože už jsem na tom sesku neměla, neměla více mé něco dělat za tu dobu, za tu dobu, co jsem, co jsem hrála. Takže bylo prostě několik let, kdy jsem se přihlásila fakt jakože párkrát do roka a víc ani ně. A, uh -huh. <laughs> Ale teď zase, teď zase musím říct, že vlastně od, toho, od té doby, co, co jsou ti lvíčci, tak, tak hraju poměrně dost jako aktivně zase. Uvidíme, jak dlouho to vydrží, doufám, že hodně, už jenom kvůli, kvůli lidem z klubu. Um, takže hraju, no minimálně určitě vždycky na ty naše srazy, což znamená, máme čtyři srazy týdně. Uh, takže minimálně na tu hodinku, k hodinku každý den z toho, kdy máme ty srazy, tak se připojím jsou týdny, kdy nestíhám nic víc než ty srazy a jsou týdny, kdy tady s holkama ještě voláme předtím a potom. A ať už hrajeme se so, nebo se koukáme na Horstland nebo, nebo zkrátka si povídáme, tak, tak je to jak kdy. Je to podle toho, jakou mám náladu, jak mi zrovna je, jak mám čas, ale nedokážu vám říct asi, jak jako často, protože je to opravdu týden od týdne úplně, úplně jiné. Další otázka je, jestli mám sourozence. Mám sourozence, nebudu asi kvůli nějakému jako jejich soukromí uh, říkat, uh, říkat blížší informace o nich, ale každopádně nějaké mám. <laughs> tak budeš natáčet i roleplaye? Uh, úplně to asi zatím nemám v plánu, možná někdy hodně v budoucnu ale zatím, zatím to určitě není na seznamu toho, co bych, co bych, chtěla dělat, protože pokud bych chtěla roleplay dělat, tak určitě nějak jako kvalitní. A přece jenom to je zase format, který zabere taky kotel času. Takže já si myslím, že teď jsem si toho nabrala, nabrala dost. Opravdu mě, mě, hodně času zabírají ty, ty překlady. Takže víc toho teď nechci, Protože by se vám potom nedostávalo žádných videí, a to si myslím, že není, není dobré pro nikoho. Takže zůstanu těch překladů, aktualizací, teď případně nějakých těch tréninkových videí. Občas, pokud byste chtěli, tak třeba nějaké challenge nebo zkrátka nějaká jako speciální videa, ale zatím to necháme asi takhle a uvidíme, uvidíme časem, co všechno budeme přidávat. Potom časem bych třeba chtěla natáčet i nějaké další hry. Ale vzhledem k tomu, že většina z vás je tady kvůli tomu se tak, tak, vám chci opravdu nejdřív dávat pravidelně to. A potom, až to půjde, tak, tak se budu třeba zamýšlet i nad něčím dalším. Jakou máš práci a kolik máš koní? Tak práci zase tady asi nebudu říkat úplně konkrétně, mě tenhle závod fakt nejde. <laughs> Každopádně vám můžu říct, že denně používám angličtinu, hodně pracuju s cizinci, s kolegy. A to vám asi bude muset stačit. <laughs> A kolik mám koní? Tak momentálně mám 109 koní. 109 koní. A mám takovou tabulku, kde si je všechny zapisuju, takže ten počet, ten počet vím takhle přesně. A chci víc, chci víc samozřejmě, takže už se těším, až budou zase nějaké slevy třeba. <laughs> Nebo až přidejí nějaká plomina, která se mi fakt budou líbit. Tak tak si určitě zase nějaké další pořídím, ať ten počet zvyšujeme a ať doplňuju sbírku. Když si poprvé viděla SSO za tě? tak vzhledem k tomu, že jsem byla fakt jako malá a SSO bylo taková jako nejvíc propracovaná hra s koňmi, což vlastně ve finále asi je i doteď. A ač mám k SSO svoje výhrady, tak v tuhle chvíli je to asi jako jediná multiplayer Hra s koněmi, která se dá nějakým způsobem hrát. Ačkoliv i to je poslední dobou diskutabilní <laughs> s tím počtem bugů a všeho, co, ten, co se tady děje. Nicméně, um, takže určitě, určitě mě zaujala, to je jako asi odpověď na vaši otázku, protože to prostě v tu dobu bylo úplně wow a strašné boom a určitě jsem byla ráda, že, že je. Jaká je tvá oblíbená barva setu A nebo outfitu? tak já určitě miluju ty outfity, které jsou do modra, takže i klidně takhle tenhle pistáciový. Ale jinak mám taky moc ráda třeba ty hnědé outfity, takže třeba něco jako je náš klubový na drezurku, tak ten mám strašně ráda. A no prostě takové jako jednoduché, jednoduché barvy, mám ráda hodně jako pastelové barvy, třeba takové jako jemňoučké, nic moc, co, co jako řve. <laughs> takže, to je, to je fajn. Mimochodem tady jsou, pokud se nemýlím, tak nové textury v tom lesíku. Tady těch listů. A jako vypadá to, vypadá to dost pěkně, musím říct. Je to takové jako... jedinec. jediné, co, tak je to tak jako zajímavě jako rozmístěné, jo? že takhle jsou tady prostě místa, kde jako jsou a potom tady skoro nic. Já chápu, že to má asi oparávat z těch stromů, ale přijde mi to jako, tak jako zajímavě rozmístěno. Třeba tady tohle, prostě takhle by to jako životně nevypadalo. <laughs> ale ale určitě to jako vypadá líp, než, než to bylo. Co nejraději děláš ve hře? Tak já jednoznačně, úplně na milion procent, uh, nejraději trávím čas s klubem a s lidmi z klubu, protože to jsou prostě lidi, kter na kterých mi záleží, kteří tady pro mě jsou, kteří jsou skvělí. Takže mít s nimi tréninky, společně trénovat, jak už jsem zmiňovala, koukat na Horsland <laughs> nebo na cokoliv jiného. Uh, nebo jim vymýšlet eventy, tak uh, tak je prostě radost a jsem za ně strašně vděčná. A je to vlastně ten důvod, proč to se skohraju, protože jinak jako to pro mě úplně nemá význam, jo. Jako, ta hra už uh, už ji mám prostě nahranou několikrát a až tak, zajímavá, až tak zajímavá není ten příběh, uh, není vůbec jako posloupný, je tam několik nedostatků a já jako člověk, kterému na příběhu prostě strašně záleží, tak mě to samozřejmě štve a mrzí. A proto teda prostě ty lidi, se kterými hrajou, tak jsou ten hlavní důvod, proč to ještě hrajou tvá nejoblíbenější oblast na SSO, jinak jsi moc super a mám tě moc ráda. Moc děkuju, moc děkuju, to je strašně milé. A jinak moje nejoblíbenější oblast na SSO, tak musí být určitě Wildwoods. Určitě Wildwoods, protože to je prostě strašně krásná oblast. Miluju, lesy, miluju takhle ty bažiny, miluju klidná místa, kde je hodně zvířátek, takže to je určitě, určitě moje. Potom mám docela ráda i Southhoof, ačkoliv tam teda moc nejezdím, si musím přiznat. Tak Southhoof je fajn, třeba na focení nebo vyloženě. Když teda, když teda začalo, nebo začalo, když prostě přišlo, když se otevřelo, uh, otevřela peninzula, tak, tak jsem na ní trávila strašně moc času, jenom jsem se tam probíhala, protože to bylo prostě super. Hledala jsem to stádo vždycky a běhala s ním. Takže tam jsem taky trávila hodně času. A asi tak, asi tak. To jsou asi moje oblíbené oblasti. Já doufám, že až předělají třeba holou takže si s nimi dají opravdu záležet a myslím, že potom, potom, budu mít hodně ráda i je, protože jak říkám, miluji lesy, ale holou už je dost staré, takže, <laughs> takže, tam to úplně zatím nevítězí, ale uvidíme, třeba se to, třeba se to snad co nejdříve změní. Nejoblíbenější kuň v tvé stáji tak to je určitě, nebo určitě, takhle. Já těch koní mám strašně moc. A určitě první příčky obsazují peršíci. <laughs> Všichni. <laughs> protože jsou prostě boží. A, ale kdybych jako měla vybrat úplně asi jako jenom jednoho, tak si vyberu hnědáka, což je můj milovaný koko. Ať už, ať už jenom kvůli tomu, tomu jeho jménu, protože je pojmenovaný podle pohádky koko. A je to prostě hnědáček, a hnědáčci jsou boží, takže toho mám, toho mám strašně strašně moc ráda. K další otázku tady máme: Co ty a feminismus? Uh, tak za mě feminismus jednoznačně ano, ale pozor, neplejte si feminismus s něčím, co není. Feminismus je o rovnováze pohlaví, ať už jde o sociální, politické, ekonomické věci, o cokoliv. Není to o tom, že by jako muži byli špatní, nebo já nevím co, to je opravdu o rovnováhu, ne o to, aby najednou ženy byly nad muži. Jo. Feminismus je téma, o kterém by se dalo povídat na celé video, je to strašně komplexní téma, úplně tady do toho teď nechci zabrušovat, ale za mě teda jednoznačně feminismus ano, pokud si bavíme opravdu o feminismu a ne něčím jiném. Jaký obor nebo školu studuješ? Tak já už teda momentálně nestuduju, já jsem v studium přerušila, tohle je další téma, které, které, by taky zabralo strašně moc času. Ale momentálně teda nestuduju, pracuju a studovala jsem obor spojený s angličtinou. Udělala bys někdy prohlídku své stáje, docela mě zajímá, jaký máš uspořádanou a tak. Tak určitě, pokud vás to zajímá, tak nějaké takové video, video udělat můžu. Přemýšlela jsem, že někdy bych vám třeba udělala prohlídku toho, jak mám uspořádanou skříň, protože to je docela téma, které jako vidím docela často, že lidi zajímá, takže pokud by to zajímalo i vás, jak to mám uspořádané já, tak není problém, stačí říct. A prohlídku stáje, tak určitě si můžeme projet, projet ty, koně, ty koně, které mám. Já si možná při té příležitosti konečně tu staj rozšířím, protože mám zatím stále jenom tu základní a tak nějak jako stále čekám, protože je to strašně drahé to rozšíření a vůbec se mi to jako nechce kupovat, ale zároveň už teda ty koníky koníky prostě nemám kam dávat, abych je měla rozmístěné tak, jak chci, prostě nemám místo, takže takže to budu muset napravit. A já jsem vynechala jelenu a můj bože, tak se zase vrátíme. Kolik ti je a máš přítele? Tak jak jsem říkala, je mi teda 20. A jestli mám přítele, tak nemám přítele. Momentálně nemám nikoho, momentálně jsem šťastně nezadaná. <laughs> Takže úplně, úplně nemám čas ani na sebe, na to, ještě na někoho dalšího. Takže upřímně teď, teď nikoho nechci. A jsem ráda, že jsem sama. A nejdřív chci, abych byla já v pohodě, aby můj život byl v pohodě a potom do něj můžu pouštět někoho dalšího. Další, na co jste se hodně ptali, tak je také packa. Jestli se bavíme, jak jsme se poznali, jestli jsem byla smutná, když odešla za lvíčku, jestli jsem něco tušila. A já se upřímně teď k pacience nechci vyjadřovat moc, protože tady není a nechci říct něco, na co ona by nemohla, nemohla nějakým způsobem reagovat a nechci tady rozpoutávat, rozpoutávat nějaké zbytečné drámo, takže věřím, že někdy vám to určitě, určitě řekneme, ale dneska to, dneska to nebude. A když už mluvím o lvíčcích, tak bych vás jenom chtěla upozornit, že stále probíhá nábor, takže pokud byste se k nám chtěli přidat, pokud se vám líbí náš klubík, tak budete mít v popisku videa odkaz na přihlášky, ty budou otevřené až do 6.2. Takže do 6.2. do neděle, do půlnoci, budou přihlášky otevřené, takže do té doby si můžete, se můžete zkusit přihlásit, pak už to zase na nějakou dobu nebude možné. Většinou se hodně ptáte, jak často máme otevřené přihlášky, tak většinou to je cca jednou za čtvrt roku. Ale nedokážu vám říct teď přesně, je možné, že je otevřeme dřív, je možné, že je otevřeme později, je to zkrátka tak nějak, tak nějak podle situace ale teď teda jsou otevřené až do 6. Pokud byste měli jakékoliv otázky k tomu, jak to u nás funguje, jestli třeba nevíte, jestli, se, jestli, by to bylo něco pro vás, tak se klidně ptejte, ať už mě na Instagram napište nebo přímo ke lvíčkům, já vám každopádně odepíšu, co nejdříve se k tomu dostanu. A případně to můžete zkusit. Ze zkoušku nic nedáte, my vás tady rádi uvidíme. U nás všechny nové, nové tvářičky, nové tlapky. <laughs> Další věc, která vás zajímala, tak je můj názor na nové plánované velšíky. Tak já se na ně docela těším, ačkoliv nejsem z nich tak unešená, ale líbí se mi tam asi dvě barvy, co jsem tak zatím koukala, ale přiznám se, že až tolik jsem je nesledovala. Takže uvidíme, s čím tým přijde, jak budou potom reálně vypadat, až opravdu, až opravdu přijdou do hry, protože třeba u Apin jsem taky říkala, že se mi jako vůbec nelíbily při spoilerech a potom jsem si chtěla koupit asi čtyři, jo, takže, takže všechno je možné, všechno je možné, dávám tomu čas, nedělám si žádné jako unáhlené předsudky a názory a uvidíme, uvidíme, jak přijdou minimálně jednoho velšíka určitě kupovat budeme, už uh, všem kvůli videu, takže se můžete těšit, tuším, že mají přijít 16. myslím, že 16 takže určitě bude video s aktualizací, pokud mi do toho nic, nic nevleze. Takže jsem sama zvědala, jaký ten názor si na ně potom udělám. Potom tady máme takový milý vzkaz, miluju tvoje videa, <laughs> moc děkuju, moc děkuju, opravdu si cením veškeré vaší podpory. Omlouvám se, pokud jsem třeba tady někoho nepřečetla, každopádně opravdu moc, moc děkuju za, za všechny ty milé zprávy a vzkazy a komentáře pod videí. Nevíte, jak strašně moc si toho vážím. Je to opravdu jako neskutečný a ten kanál jako na můj, na můj styl, na to, co jsem čekala, tak vystřelil hrozně rychle. Už tady vás je přes 700, což je prostě neskutečný. <laughs> Nechápu, kdy se to stalo, jak se to stalo. Uh, opravdu strašně, strašně moc děkuju. Vážím se toho hrozně moc a um, určitě můžete očekávat nějaký takový jako menší speciál za tisíc odběratelů uh, až toho jednoho dne dosáhneme, už pomaličku, pomaličku schromaždíu materiály, takže něco, něco vám tam vymyslím. Jaké plemeno se ti zdá na Star Stable overrated a případně underrated? Um, tak já tě teď někdo asi naštvu. <laughs> ale já mě se třeba jako nejvíc overrated kůň, který tady je, tak um, pro mě je třeba Anglán, protože Angláni se mi jako vůbec nelíbí třeba. Uh, nebo vůbec, jako jsou tady i horší koně, ale prostě já nevím, ti angláni jsou takový jako nijací, vůbec mě teda jako nezaujali. Samozřejmě, že pokud budou ve stavě, tak se je koupím, že jo. <laughs> ale, ale takhle, takhle mi tady jako nic neříkají a vůbec jako nemám, ještě já to kazím, vůbec jako nemám potřebu si je pořizovat, protože jsou takový, já nevím, no, jsou takový jako nijací pro mě. A underrated, um, jako já nevím, mně přijde, že lidi mají peršíci rádi, rádi, že peršíky mají rádi, tak rádi, bože, neumím mluvit už. přijde mi, že lidi mají peršíky rádi, <těk> tak ale, ale stejně by je mohli mít raději víc, protože jsou prostě boží. Koukejte se na ně, čuču, ču, ču. <laughs> takže, takže pokud by lidi měli mít něco víc ještě radši, než mají, tak jsou peršíci, protože ti jsou prostě nejvíc skvělí. Další otázku tady mám, jestli mám se protože mám ráda koně, tak to je určitě pravda, koně, jak už jste asi pochopili, tak ráda mám, takže je to určitě jeden z důvodů, proč tuhle hru hraju. Máš radši zimu nebo léto? Jaký byl tvůj první koupený koník? Jinak je mám moc ráda, pokračuj. Tak já zase moc děkuju za, za milý vzkaz. A jinak, já sám radši zimu nebo léto, tak pokud bych si měla vybrat mezi extrémní zimou a extrémním horkem, tak určitě tu zimu. Každopádně mám jako ráda zimu, když je sníh, když prostě jako to padá a není to taková ta hnusná zima, kde je všude bláto a fouká vítr a je prostě hnusně a člověk nemůže ani vytáhnout paty, paty z domu. Naopak oproti tomu tohle, to léto zase můžete jít jako k vodě a to taky není úplně k zahození, ale když jsou potom ty extrémní teploty, tak to fakt radši, to fakt radši tu zimu. A co se prvního koupeného koníka týče, tak se domnívám, že to byl Lion Hill, což je Danish Warmblood hnědý. A nejsem si tím úplně stoprocentně jistá, protože přece jenom tenhle účet už mám nějakou řádku let a úplně u těch prvních koníků nemám zapsané, kdy jsem je koupila, takže fakt netuším. Ale myslím, že to byl, že to byl právě, právě teda Lion Hill a nebo nějaký poník ještě, jako že bych ho kupovala kvůli, kvůli pony závodu. To se klidně taky mohlo stát, ale myslím, že to byl právě teda Lion Hill. To by bylo z dnešního videa vše. Já moc doufám, že se vám tahle nová série bude líbit. Určitě mi do komentářů napište, na jaké téma byste se třeba chtěli pobavit příště, co by vás zajímalo. A nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, protože právě tam se vás zase na ty vaše názory a otázky budu ptát i příště. Tak ať jste v obraze. Já vám moc děkuji za zhlednutí a u nějakého dalšího videa. Ahoj!